Já vás zdravím, dámy a pánové. Povšimněte si toho, že jsem řekl dámy, páč jsem teď zrovna nedávno koukal a zjistil jsem, že mě sleduje skoro 8% něžného pohlaví. Takže zdravím dámy, děkuji. A jsem na políčku a louce, tak nějak na půl. Máme páteček, počasíčko takový, no nic moc, i pofukuje. A je to vlastně hned kousíček vedle toho, jak jsem našel minule tu mrtvolku stříbrňáčku. Jsem tady zhruba 20 minut, mám tady takovéto nálezy. Tady to byla nějaká přeska, slaboučka, moderní. Tohle je rozpláclá kule a tohle to teda nevím. To se leskne nějak divně, ale nevím, co to může být, jestli je to slitek jenom. Je to těžký. No, takže to jsou tři nálezy do teďka. Teď tady mám nález. Teď tady mám signál 76. Vykopnul jsem ho. Bylo to, by to být někde tady. Vidíte někdo něco? Jo. Takovej bordel nějaký. Něco hliníkovýho. No nic, nebudeme študovat. No nějaká zátka, nějaký víčko. Asi těžko říct. Já to tady tak trošku obejdu, mám klasicky necelý 2 hodinky. Takže já se teď přesídlím asi na tu louku, pak za auto kousek a uvidíme, jestli nám tady něco hojízdne. Tak na to jukněte a jdeme na to. Tak, teď jsem měl signál krásný 83, dloubačka mezi kamenama. Už jsem to normálně chtěl zdávat, jako. A opět přispěju míle na stavbu hodin. No. Krásný hodinový vehement. A takový ještě nemáme. Tam je schovaný ještě jedno ozubený. No, super. Za chvíli nám tam budou kukat kukačky. Tak, máme tady signálek 77. Takhle jsem ho tady vyhodil, dohledal. A nevím, jestli knoflík nebo mince. Vypadá to na minci. Vypadá to, že nic nepoznám. Malý, slabší. První republika bych řekl. Já na to juknu. Já tam vidím asi 10 halíř, takže poválečnej, podle toho stavu teda. Že to je úplná katastrofa. No nic, máme první mincičku. Pokračujeme. Tak, další signálek, skoro povrchovka. Je to tady a už vidím teď, že je to takový hnědočervený. Co po na nás vykoukne? ČSFR. ČSFR. Takže to bude u kytě 20 halíř. Jo, už to vidím. 20 halíř, ČSFR.
Letopočet nevidím. Dáme do detailu. Já mám hrozný zlozvyk, lidi. Jo, já prostě, jak vidím nějaký porcelán nebo pěknou keramiku, tak si to strkám do kapsy a pak to stejně doma vyhodím, nevíte, proč to dělám? No, tady porcelán tady sulcuju a nevím proč. Tak, a tady mám signál 83-84. Už jsem ho vyhodil. Může, no takový signál už by to mělo dávno pískat. Já jsem asi úplně blbej. Mi řekněte, proč to nechci Mrška dohledat. No. Zápasil jsem s tím fest, ale tohle jsem takhle nečekal, takhle na povrchu. Tady já nevím, co to je, jo. Ale vypadá to na kolečko. Zvohejbaný, slabý. Tak lidi, já tam nevidím pořád vůbec nic. Ani z jedné strany. Nic mi to neříká, nic nevidím. Žádný náznak. Jestli to je kolečko, velikost odpovídá Krejcaru 1800, ale to se mi vůbec nezdá. I když jo, tady už vidím hlavu panovníka, ano. Tady je hlava panovníka, ona je taková červená, půlka. Takže to je dost pravděpodobný, že to je Krejsar 1800, ale úplně KO. Krásný, čistý signál. Takže to by mohlo být něco pěkného, nějaký hezký měďáček, co myslíte? Jo, ono se tady kopat prostě ne a ne, nechce se to. Tak. Aha, tak to už teď vidím bledě, ale nevidím, hlejte ho, hlejte ho. Tak to jsem rád, že jsem to udělal takhle v přímém přenosu, to je něco většího, opravdu, ale to bude mrtvola. No, umejeme to. Já tam vidím 5 korunu, nebo 5, velkou 5, je to možný? Nebo se mýlím? Ale určitě není socialistická. A podívejte se tady. Já tady vidím tu hranu. Já nechci předbíhat, ale mohla by to být 5 koruna, první republika. A to mám za to, že to bylo stříbrný? Já vůbec nevím. Nějaký ročník tam byl stříbrný, ale tuhle to asi nebude. Já fakt nevím.
Možná, že vidím blbě i tu 5 korunu, to když to vysychá. Ne, myslím si, že jo, že je tam, je tam. Takže pravděpodobně první republika 5 korun. A jestli se z toho vyklube stříbrňák, to se teprve uvidí. A možná se úplně pletu a kecám tady kraviny. Já bych řekl, že ne, že se nepletu. Nebo spíš se nechci plect. Tak to je super. Parádo. To je pěkná placka. Tady se to blízká. No, uvidíme. Tak teď jsem si docela máknul. Až tady odsaď. Takže 25. A kojidle nějaký tady ten mi tady takhle pozlobil. Ta zem je strašně utemovaná, do toho jsou tam takový kamínky, to se prostě nedá. A vidím dvouhalér. A jo. Takže dvouhalér. 1912 se mi zdá. Nebudu ho teď čistit. Jo, 1912. Paráda, pokračujeme. Ještě máme chvilku času. Docela krásný, příjemný signálek. No, je to tady. Je to zase kolečko. Je to zase kolečko, zase něco o trošku většího. Ta loučka by stála asi za to, to tady prohledat pořádně. Já, pokud se nemýlím. Tak co potom máme tentokrát? Zase je to hladký. Přitom ta zem tady nevypadá, že by byla tak špatná. Tak lidi, je to každopádně něco staršího asi. A vůbec nic mi to zatím momentálně neříká a já to tady nebudu googlit. Za prvý ani nevím, co bych měl začít. Ale nějaký nápis tam byl. Už se to takhle trošku objevuje. Na to jsem docela hodně zvědavý a docela se na to těším. Snad ta ražba nezmizí. Budu se snažit opatrně. Každopádně doma to nemám. To jsem si jistý. Abych to typoval nějaký Kreutzer. Takže nějaký Kreutzer Marie Terezie, zase něco takového. Už jsem tady našel vlastně, co jsem to tady našel? Půl Kreutzer Marie Terezie. No, možná, že by to mohlo být, i když zase mi nepasuje ta tloušťka. Uvidíme. Tak signálek 74, a podívejte se na toho bobíka malýho. Co to je? Jo, už to vidím. 5 halíř, první republika. Tady ten bude pěkný. Tady se uvidí. Ale jo, něco tam je. Tak je tady takový rozptyl časový těch mincí. Vlastně minule taky. Začalo to první republikou. Je to tady takové pomixované.
Tak lidi, signál 80, 81, takhle jsem za ryb, jak jsem takhle to, tak koukám, že tady na mě něco kouká. Takže koukám, že kouká. A je to... No prosím vás, já to vidím už, co to je. Teď jsem to teda zvohyzdil. Je to protektorátní koruna. Z tý nebude nic. To je jenom, že vidím tu jedničku s těma větvičkama, jsem se vším, ale ta bude asi KO. No fakt je to tady pomixovaný časově. Tak máme tady 81, 82 signál. Vidím tady takhle hranku. Podle signálu je to 100% hliník. ...1953, lvíček bez klece, takže to bude nějaký 25-tník, to je nějaký větší, jo, 25 halířů. Má docela dost. No, super. Tak dneska docela kolečka jedou, to jsem ale úplně rád. Tak lidi, je pěkná ziminka, takže já to pomálu a jistě asi balím. Mám tady signál 79-80. Jo, takže to je tohleto. No, hliníkový srdíčko. Vypadá to tak jako jo, ale není to tak. Je to nějaký hliníkový slitek. Tak, signál 82-83. Takhle to tady na mě vykouklo, to znamená, že to bude opět hliník. Podle signálku je to tak, lehoučké. A co potom máme tentokrát za soudruha? Tentokrát je to 10 halíř. No a tady je KO. Tady je KO, ale lev v kleci. Takže už je to postarší ročník. Tak a směr auto a konec. Tak lidi, já to balím. Ještě jsem vás zapomněl ukázat, že jsem našel jednu plombičku, takovýhle mrňouska malinkatýho. Ani tam na tom asi nic není. A teď kousek od auta naposledy nějaký knoflíček, ale ten je teda úplně, ten dostal co proto. A taky na něm asi pravděpodobně nic není. No, tak já myslím, že na hodinu a půl docela to ujde. A prakticky jsem zvědavej na tu ty tři mince, co to bude zač. Vy už to vlastně víme, vy už to víte, ale já teď momentálně jsem natěšenej. Tak jo, tak já se s váma rozloučím a mějte se fanfárově a úžasně a nazdárek bazárek. Trošku kratší video, ale já myslím, že stálo za to. Čau!